na trati, ne? To natáčí, vole. Luky, pověz nám něco, Luky. Pověz nám něco. Pověz nám něco, Ondříku, vole. Přidá se moc tak, vole. Vypadám, píša, vypadám jak MacGyver, vole. Bliká to? Bliká, vole. Jo? Jo, dobrý, natáčíme, můžeme jet, vole. Vypadáš jak ten, vole. Či aby nám vydržela baterie, já myslím, že moc prostě. Jak se jmenuje ten slepý zpěvák, nevím. Bruce Springsteen? Hey, my jdeme tahem. To jsme měl nechat zapnuto až nahoře. Tak kamo, tady toto je ale hodně moc. Tak jsem píčo nečekal. Myslím, že to ty brýle chytlí? What the fuck? Prostě vole, to pustilo, hej, vole. Hej, já se dlubu v nosa, tady kamera, vole. Teď jsem to řekl i tady, vole. Teď budu za prase, vole. Pičo, vosa, vypadnu, vole. Dívej se tam na tu ruskou tu, hej, za tebi se do ty pičo. Je to mi dopadný balašu, ne? Jo, já vím, no, to je ten Eurosat, vole. Aha, tak jo, no. Aha. Dobré, no. Aha, aha, dívej na to, je pičo. Hej, kam? Hej, až půjdem na těch 90 metrů, asi co to bylo, ze seru, vole, hej. Co to bylo? No nevím, hej. Také pecky, ty vyčoši, vole. Kam jsme to vlezli? Hej, to řekni, vole. Ty pičo, dívej, vole. Hej, myslíš, že... Ne, to zase není zase tak krátké, hej. Cože? To zase není tak krátké, vole. Tak to brzdí, že? Ne, to nebrzdí. To se ti jen zdá, hej. Pičo, hej. Dobře. Jak to poskočilo, jste? Ne, neskočilo. Ne, to nebrzdí. Asi nic. Tak to blesk, hej. To nás vyfotilo, hej. Já chci vidět můj ksi, hej. Nebudu vypadat hůř jak na těch tvých fotkách, hej. Všechno, jo? Je dobré akci, hej. Jako všechno? No. Jako, hej. Tady jsem byl mám ze srany akci, piče. Pecka, tak už to můžu vypnout, ne? Aha. Dobré. Komadu, to volkou nejdu. Já jsem to bylo čeho, 30 metrů nahoře, vole. Co, 30 metrů, to bylo tak...